V minulém videu jsme si tak zhruba načrtli, co to je a jak funguje limita posloupnosti. A v tomto videu se podíváme na definici vlastní a nevlastní limity posloupnosti. Začneme tou vlastní limitou, což je situace, kdy se členy nějaké posloupnosti blíží limitně v nekonečnu nějakému konkrétnímu číslu. Ta definice vlastní limity je přesně tenhle ten šílený zápis, který vám teďka asi nic moc neřekne, ale na příkladu této posloupnosti si vysvětlíme, o co jde. A jedná se o posloupnost, která tady má minus 1 na entou, což je že vždycky ten znak toho, že té posloupnosti, respektive jejím členům, se budou měnit znaménka. Což vidíme tady i na těch členech, jednak těch vypočítaných, a jednak i na grafu. Pokusím se přečíst, co je tady napsáno. Limita dané posloupnosti se rovná nějakému číslu, které je reálné, není to plus nebo minus nekonečno, právě tehdy, když pro libovolné epsilon jsem schopný najít alespoň jedno n0, pro které platí, že všechny další členy budou spadat do určitého tenkého pásu o tloušce 2 epsilon. Co tento zápis vůbec znamená? V minulém videu jsme si řekli, že pokud vlastní limita existuje, tak členy posloupnosti s rostoucím pořadím se blíží nějakému konkrétnímu číslu a to číslo nazýváme vlastní limita. V tomto případě je limitou této posloupnosti 0. To vidíme i na tom grafu, ale dá se to logicky odvodit tím, že čím větší číslo dosazujeme do jmenovatele, tak tím menší hodnota toho člena je a postupně se blíží k nule. No a já podle té definice si vyberu epsilon třeba 1,3. To by mohlo být cca zde. Tak, máme epsilon na jednu stranu, epsilon na druhou stranu. No, já jsem si to epsilon zvolil, no a od určitého n0, což je v tomto případě 4, všechny členy spadají do tohoto pásu, už žádný nevylítne ven. Všechny členy od a4 napravo už jenom budou blíže a blíže nule. Důležité na této definici je, že to epsilon může být libovolně malé. Takže já bych tady mohl klidně udělat pruh o tloušce 0,1 na každou stranu. A vždycky bych našel nějaký člen, od kterého už všechny další členy do tohoto pásu spadají. A vlastně ten pás je popsaný tady touto absolutní hodnotou. A já jsem tady napsal i jakousi alternativní verzi toho zápisu, která je trošku lépe pochopitelná, že vlastně hodnota toho člene spadá vlastně do intervalu a minus epsilon a plus epsilon. Přičemž a plus epsilon je v tomto případě tady tato horní hranice a a minus epsilon je tady tato hranice. Důležitost toho faktu, že jde vlastně o libovolně malé epsilon, se ukáže, když se podíváme na tuhletu posloupnost sinus pi půl n. Vlastně členy této posloupnosti víceméně pendlují mezi hodnotama 1, 0, minus 1 a takhle dokola. Kdybych šel podle téhle definice, tak si můžu říct, OK, no tak udělám pás o tloušťce 2 na každou stranu, jo, což by bylo tady a tady. Všechny hodnoty té posloupnosti by do tohoto pásu spadaly, takže bych si řekl, OK, tak ta limita asi existuje. Problém ovšem nastane ve chvíli, kdy ten pás zmenším třeba na hodnotu 0,5 na každou stranu. A v tu chvíli už neplatí, že jsem schopný najít člen, od nějž všechny členy doprava spadají do tohoto pásu, protože periodicky mi z tohohle pásu o tloušťce vlastně 1, protože to je 0,5 na každou stranu, tak mi periodicky bude vyskakovat ta minus jednička a plus jednička. Proto tato oscilující posloupnost nemá limitu. Jo? Ta limita prostě neexistuje. Takže naposledy to shrnu. Vlastní limita existuje tehdy,
pokud pro libovolně malé epsilon vždycky existuje takové pořadí člené, že všechny členy napravo od něj spadají do pásu, který má vlastně tloušťku epsilon na každou stranu od hodnoty té limity. Pojďme se teď podívat na definici nevlastní limity posloupnosti. Ta je zase popsána tady tímhletím předpisem, který není úplně o moc jednodušší než ten předchozí, ale zase na to vysvětlení je trochu snazší, protože zde není žádný pás. O co jde? Limita posloupnosti AN se rovná nekonečnu právě tehdy, když pro libovolné číslo K na svislé ose platí, že najdu vždycky člen, od kterého všechny členy napravo jsou větší než ta daná hodnota. Trochu to zjednoduším. Máme tady posloupnost 2n-3, což je vlastně množina bodů ležící na přímce. Což znamená, že ty jednotlivé členy, čím více jdeme na ose n doprava, rostou. No a já jsem schopný pro libovolné k tady, nebo kdekoliv jinde na svislé ose, tady udělat prostě lineu a od určité hranice jsem potom schopný najít člen, od kterého všechny členy napravo jsou prostě nad touto hranicí. Jinými slovy, nejsem schopný najít žádné číslo, které by tuto posloupnost omezovalo. Nebude to sice úplný důkaz, ale zkusme si to testnout. Jo, řekněme si, že třeba káčko bude 500. No a ten test spočívá v tom, že se pokusím najít to N0, pro které už všechny další členy dávají vlastně vyšší hodnoty členů té posloupnosti. Což znamená, že to dám do jednoduché nerovnice. Jo, ta posloupnost 2N-3 má být větší než 500. Stane se to někdy? Po případě kdy? No tak 2N bude větší než 503 a z toho mi plyne, že N bude větší než 251,5. Vzhledem k tomu, že jsme v posloupnostech, tak tady nemáme členy, které nejsou označené přirozeným číslem, tak tady vlastně platí, že to N0 je 252. Jo, to znamená, že od 252. člene jsou všechny členy vyšší než to moje omezení, které jsem si vymyslel. Jo, a takhle bych mohl jít klidně do nekonečna. Mohl bych si říct, že káčko bude třeba 1 000 000. Jo, 10^6. V tu chvíli bych si řekl, OK, tak bude ta posloupnost někdy větší než 10^6? No, 10^6 plus 3, z toho mi vychází, že to N bude 500 001,5. No a z toho mi vyplývá, že od člene 500 002. ta posloupnost bude mít členy větší než 10^6. Podobně bych mohl definovat nevlastní limitu v minus nekonečnu. Mohl bych říct, že limita posloupnosti se rovná minus nekonečno. Teďka právě tehdy, když tady to bude všechno stejné, ale od určitého člene budou vlastně všechny ty hodnoty členů posloupnosti menší než to moje omezení. Jo, takže je to vlastně tato situace akorát překlopena vzhůru nohama kolem osy N. Takže zopakuju to na závěr. Nevlastní limita existuje tehdy, když vlastně nejsem schopný najít žádné omezení té funkce, což v tomto zápisu znamená, že pro libovolnou hodnotu K jsem schopný najít takový člen, od něhož všechny následující členy jsou větší než to moje omezení, než to číslo K, pokud se jedná o plus nekonečno. Pokud chci limitu definovat pro minus nekonečno, tak jsem schopný najít pro libovolné číslo K, v tomto případě libovolně záporné, takový člen, od něhož všechny další členy už jsou menší než ta moje hodnota K.
Doufám, že jsem vás těmito matematickými tvrzeními úplně nezahltil a budu se těšit na slyšenou v dalším videu. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se.